k vám máme s Otou dneska přijít? Večer. Typická česká rodinka. Dneska nemám čas. To je ten zaměstnanec, o kterém jsme mluvili. Nemá nikdy dost času. V té domácnosti se pořád něco děje. No jo, když toho času je tak málo. Hvězdná komédia. Karle? Nemám času, druhu. O zmetkoch v obyčajné rodině. Libuše, ne. No. A o podpultovom tovare. Nakladám kilo, dvoje z party, já jsem Švorc jak pikový jeso. Pátek není svátek. V neděli o 15:10 na Pluské.